Vítejte u naší první epizody Hebatocast. Jak jsem slúbil, natočím to. OK. Takže jak jsem slúbil. Této je podstata vyhrát to všechny kola, prostě, jak jsem vám slúbil, budem natáčat třeba to. Třeba to cát, budem natáčat víc epizod a streamovat. Ale dneska tu budeme natáčet iba epizody. Vše. Takže jdeme na to. V této roli podstatě vyhrát. Jdeme do Talianska. Takže jdeme na to. Jsem zvědavý, či to vyhrajeme. Protože tato hra mi moc nejde. Tak, zatím mám pár panáků. O, toto určitě bude nějaký boss. Tak toto je dobré. Naprv budeme si kupovat tyto kočky. Legendární kočku má za těch 200. Kousajte pojď. To hada musíte zničit. Ještě jednu kočku a koupíme si kočku ze sekery. No pojďme to dát, to je asi stovka. Najvíc můžeme nazbírat 100 euro. Tak. Ale ne. Stovku jakože navíc můžeme. Ještě 100 padek. Tak toto bude jako zvláštní. Pojď za mě zastupat. To dáme. To musíme dát. Zastupat. Ej, to je náš baby kočička. Koupíme si tento za stovku. No tak pojď, to dáš. Voda. Pojď to dáme, pojď. Pojď. Ne. Pojď. To bylo ještě 87, 60 a 5, 64. No a vyhráli jsme, Victory. Hex. Aha, nebo 1900 hex. Nebo jak se to volá. Jako zatím se nám dáří, jo? Ale jako boss se nevím, či zvládnem já. Jdeme se upgradenout.
Ty to obyčajne nechcem na brnúci. Aj toto si objedneme. Dobre. A ideme hrať. Či nám... No ja idem do Thajska. Pretože tam tie zlaté medaile, nebo čo to je, tie spermie, alebo čo to je, musíme nazbírať. Ale zlaté. Zlaté. Takže to som zvedavý, či toto vyhrajem. Tam som. Toto môžeme ako darmo. Len podľa toho, čo naši protivníci pošli. Jo, zatím hadí kočky. Poďte, rozsekajte ich. Poďte, rozsekajte ich. Dáte hoši. Ako tuto obyčajné kočky sú tež dobré, jo? Legendary, nejakého bossa chceme. Oh my god. Oh my god. Oh my god, to je ale bitva. Oh my god. Oh my god. Tak poď. Ale ne, zase tí týpci. Tí týpci ma serum. Neudržíme. Poď, Sovka. Ale ne. Zase tí malí týpci, tí ma najviac serí. Dobre, to bolo ľahké. Ale ne, furt ich posielajte. To sú ďalšie vojska. Máme 3 typy kočky. Obyčajné, títo za 100 a za to 200. To máme v kapse. To máme v kapse. Už naše vojsko ničí im proste jejich bejsku nebo bunker. Toto nedajú. Títo rozhodne padnú. Mám to v kapse. My máme 3 kočky veľké. Toto máme v kapse. To zvedaví, akého bossa budeme mať, keď budeme v inačej mape. To zvedaví. Mám kúpiť jednu kočku, ale ne, boss nám padel, ale ne, pro istotu. Máme to v kapse. 1765 expu. Dobre. Tak, dobre, misia. Takže tak.
Tyto obyčajné kočky nebudem upgradeovat. Jo. Tohle jsme si upgrade, to si nechceme ještě, power už mám upgrade, dáme si ranch, upgrademe ranch. Dáme si ten ranch. Yes. No nemáme nic za sto. Takže už máme to, co jsem chtěl si upgradenout. Halo. No. Onlineko se tu nevím, co se tu dá hrát. Píše mi to onlineko. No. Pojďme na tu gemobil. Jsem zvedavý, že či to vyhrajeme. Oh my god. Ale ne, 1500. Ne. Tam bude nějaký boss, ke to je 1500. Pojď. A já jsem za ani jednu hru neprohrál. Ani jedno kolo, tak to musíme vyhrát. Ale kurva. Toto dáme. Kurva, oni strašně jich dávají moc, to prdele. Kousejte, pojďte, vytrhajte mozky všecko. Hrajte! Pojďte rychle. To z toho vyleze. Ale ne, zase malý papaní. Hrajte, kousajte! Strašně málo peněz mi nabíjáme. Oni nám odkádzají. Trájte, kousejte, všecko. A my jsme nám nedali hit. Trhajte. Všecko, co umíte, trhajte. Prosím. Tady už rozbijeme base. Pomalý a jistý. Pojď. Ne, nám dají. Držte obranu. Hoši, držte to. Iba 600 HP. 600. Oni to nezvládnu. 400 APček, pojď.
boss z toho nevyleze, doufaj. Ve 100 HPček. Ale oni nás dávou nějak trošku, hej. 100 HPček. Trhajte, kousajte. Ale ne, 18 HPček, 15, 4. Yes, vyhráli jsme. Več si 200 HPček. Yes, takže to bude pro dnešek všecko. Lesí sa vám toto video líbilo. Bye bye a dajte lajky.